Udržovala civilizace močiků kontakty s tajemnými tvory v létajících strojích? Koho představují prastará zobrazení bytostí ve skafandrech? Nacházejí se v mexickém Monte Albánu portréty mimozemšťanů? Jsou petroglyfy z Toro Muerto přesvědčivým svědectvím o návštěvách z kosmu? Pátrejme po odpovědích na tyto vzrušující otazníky a pokusme se poodhalit skrytá tajemství naší planety. Příznivci archeoastronautiky jsou přesvědčeni, že v dávné minulosti navštívili Zemi představitelé mimozemských civilizací. Tato troufalá domněnka o možných vesmírných kontaktech lidstva je v poslední době úspěšně oživována některými neobjasněnými archeologickými nálezy. Téměř na všech kontinentech byly objeveny sošky a rytiny tvorů ve skafandrech a jejich létajících strojů. Unikátní technická výstroj a zjevně nepozemské oblečení před nás klade znepokojující otázku. Jsou tyto obrazy pouze produktem bujné fantazie našich předků, anebo odrazem reality a tedy skutečným důkazem o příchozích hvězd? V době od 1. do 8. století našeho věku se na severu Peru rozvíjela civilizace močiků. Tato přísně hierarchicky, téměř vojensky organizovaná společnost dokázala vybudovat skutečně skvostná díla, která dodnes vyvolávají náš oprávněný obdiv svou krásou, technickou dokonalostí a mnohdy i značnou mohutností. Stupňovitá pyramida Slunce je bezesporu největší stavbou v dějinách peruánského pobřeží. Rozkládá se na ploše 228x135 metrů a tyčí se do výše 48 metrů. Stavitelé na ní údajně použili na 50 milionů kusů vepřovic a zaměstnávali více než 200 tisíc dělníků. Taková pracovní síla předčila i výstavbu pověstných pyramid v egyptské Gize. Kromě gigantických svatyní a vzácných fresek se po močicích dochovaly především desetitisíce keramických nádob, které strhujícím způsobem dokumentují všechny stránky života této civilizace. Některé výjevy však před nás kladou více otázek než odpovědí. Mnohé figurky jsou vybaveny skutečně neobvyklými přilbami a technickou výstrojí, která jakoby značně předběhla svou dobu. Skutečný údiv vyvolává tato rytina. Močický panovník je zde vyobrazen ve společenství podivných tvorů na létajících strojích. Snad bychom mohli připustit, že bytosti s ptačími hlavami poletují ovzduším jen díky fantazii malíře. Proč ale přitom mají na hlavách přilby a sedí na vznášedlech se zřetelnými tryskami? Vypadá to, jako kdyby tvořili doprovodnou letku dalšímu pilotovanému stroji. V jeho kokpitu tentokrát sedí zrůda připomínající jaguára. A nad ní rozpoznáme zařízení, které evokuje představu palivové nádrže dokonce i s přívodovou hadicí. Je tolik nevysvětlitelných detailů důkazem o technické vyspělosti močiků,
anebo zprávou o létajících návštěvách odinut. A proč podobné výjevy nacházíme i na jiných, od sebe často velmi vzdálených místech? Na jihu indonéského ostrova Sumatra na planině Pasemach se traduje legenda o tvorech z vesmíru, kteří nosili zvláštní oděvy a své hlavy měli uzavřeny v kuklách. Zcela nepovšimnut ale zůstal skutečně kuriózní objev v Monte Albánu. V malebné horské vysočině nad prostorným údolím Oaxaky se rozkládají ruiny kultovního města, které spisovatel Egon Erwin Kish oslavoval jako skutečný div světa. Na ploše 40 kilometrů čtverečních nacházíme chrámy, paláce, pohřební komory a četná opevnění. První osídlení zde bylo vztyčeno již v 6. století před naším letopočtem, kdy krajinu opanovali tajemní Olmékové. Většina monumentálních staveb a budování obrovských ploch k společným shromážděním je připisována zapotékům, kterých zde žilo na 30 tisíc. Jako poslední před necelými tisíci lety přišli Michtékové. Velkolepá důmyslně promyšlená architektura svědčí o obdivuhodném umu a schopnostech starověkých stavitelů a zeměměřičů. Archeologové zde zaznamenali hned několik nej. Centrální plocha je vytvořena uměle, srovnáním jednoho z pahorků. Jen stěží si lze představit, jak obrovské množství zeminy muselo být přemístěno. Údiv vyvolává i dokonalá symetrie a především fascinující rozměry, které z tohoto místa vytvářejí nejmonumentálnější náměstí celé Ameriky. Punc prvenství nese i 40 metrů široké schodiště na severní straně komplexu. K nejúchvatnějším nálezům se řadí skupina olmeckých kamenných desek pokrytých plošnými reliéfy. Proč mají tančící postavy nepřehlednutelné negroidní rysy a co svými pohyby vyjadřují, je předmětem vědeckých disputací. Jsou to šamani v tranzu anebo při provádění sexuálního kultu? Vznášející se duše zemřelých předků anebo dokonce jakýsi ilustrovaný medicínský slovník, v němž každý reliéf zobrazuje pacienta s jinou chorobou, jak tvrdí další odvážná teorie. Nerozluštěnou záhadou zůstávají některé další nalezené kamenné obrazy. Buď je obrazová řeč reliéfů tak složitá, že vůbec nejsme schopni pochopit, co chtěl autor vyjádřit, anebo narážíme na jiné nejasnosti. Například, proč je toto zvíře opatřeno chobotem, když na území Mezoameriky nikdy žádní sloni nežili? Dne 9. ledna roku 1932 právě v Monte Albánu udeřila hvězdná hodina mexické archeologie. Alfonso Caso vstoupil do hrobu číslo 7 a odkryl poklad Michtéků. Tvořilo jej na 500 předmětů ze zlata, perel, tyrkysu a horského křišťálu. Nález je největším zlatým pokladem starožitného Mexika a svým významem bývá srovnáván s objevem hrobu faraona Tutanchamona. Ve stínu těchto nesporných archeologických senzací zůstal zcela nepovšimnut výjev, který by mohl převratně změnit náš pohled na minulost lidstva.
Stěny hrobů číslo 104 a 105 jsou hustě pokryty malbami, v nichž historikové rozpoznávají stělesnění bohů. Jedna scéna nám doslova vyrazila dech. V bizarním průvodu kráčí několik osob, většina z nich má lidské rysy a tradiční úbor. Uprostřed se téměř ztrácí malá postava humanoida. Velmi výrazné oči hledí spod průzoru přilby skafandru, která je soupravou hadic propojena s dýchacím přístrojem či snad zásobníkem potřebného plynu na zádech. V celkovém výjevu je bytost poměrně nenápadná, ale když ji vyjmeme, ihned vynikne její zvláštnost. Již na první pohled připomíná spíše ilustraci soudobého vědecko-fantastického románu než starověkou malbu a klade před nás neodbytnou otázku. Setkali se obyvatelé Monte Albánu skutečně s tímto nepozemským tvorem? Jestliže ano, kým byl, odkud přilétl, jaké bylo jeho poslání na naší planetě? Vrátil se po své pozemské misi domů, anebo jsou v Monte Albánu uloženy i jeho ostatky? Přestože jsou podobná vyobrazení bytostí z hvězd, většinou velmi strohá, jednoduchá, jejich autoři téměř nikdy neopomenou zdůraznit neobvyklé technické detaily. Udivující je i shoda podoby, jako kdyby na různých místech světa byli pozorováni naprosto stejní tajemní hosté. Snad vůbec nejrozsáhlejší obrazovou zprávu o návštěvách z jiných světů ukrývá nehostinná pouštní krajina Toro Muerto poblížšího peruánského města Arequipa. Na stovkách plochých kamenů se rýsují obrazy zvířat, geometrické znaky a především obrovské množství postav. Indiáni se uctivě přibližují k zjevu. V celé té strhující směsici obrazů vyniká prazvláštní výjev uchovaný dnes v malém muzeu univerzity v Arequipě. Kdyby rytiny na skále nebyly prokazatelně tak nesmírně staré, chtělo by se říci, že kdosi neznámý primitivními prostředky překreslil do kamene fotografie dokumentující prvé kroky člověka na měsíci. Nechybí zde nic. Astronaut ve skafandru, výsadkový modul, ani menší výzkumné vozidlo. Dokázala to vše vytvořit pouhá představivost indiánů, anebo sledujeme záznam převratné prastaré skutečnosti? Neucítilo lidstvo právě zde poprvé na své tváři tajemný dech vesmíru? A nezanechalo nám o tom výmluvné svědectví. Stále netrpělivě čekáme na rozhodující důkaz existence jiných světů. A možná je již dávno máme před očima.